Ahoj to všichni, vítám vás u dalšího videa. V tomto videu si zrekapitulujeme vše, co se stalo v tomto roce na mém kanále a také na Star Stable. Můžeme rovnou začít prvními videi tohoto roku. Na konci roku 2017 bylo předané Mistfall, takže do nového roku se tvůrci snažili právě do této oblasti dát co nejvíce úkolů. To se také odrazilo na mé tvorbě. Ze začátku roku téměř každé nové video byly aktualizace. Ahojte všichni, vítám vás o pokračování aktualizací. Ahojte všichni, vítám vás o natáčení dnešních aktualizací. Ahojte všichni, vítám vás o natáčení dnešních aktualizací. O měsíc později se začínaly rozjíždět hlavní příběh Star Stable. Záchrana Concorda byla v plném proudu. I toto všechno jsem s vámi sdílela. Jakož by to byla i možnost, že by Concorda mohla zajmout Dark Corp. Tady je celkem bezpečí, si myslím. Teď je moje práce zjistit, jestli je to hvězdné plemeno a svítí kolem něj aura, takže ano. Super. Pak přišla aktualizace, kterou většina z nás ani nechce, aby se stala. Samozřejmě mluvím o Benchetu. Mnoho z nás nevědělo, jak vlastně přesně Benchet funguje a jak se mu vyvarovat. Tak jsem vydala k tomu příslušné video, které se také stalo nejpopulárnějším za rok 2018. Ahojte všichni, vítám vás u natáčení dnešního videa, ve kterém bych vám chtěla ukázat, jak se vyvarovat dostání Benchetu. Před několika týdny Star Stable přidala novou funkci nám známou jako Benchet. Jde o nápad, který má mít pozitivní účinky na bezpečnost komunikace. Proč ale nám přivádí více škody než užitku? To také bylo období, kdy jsem se rozhodla přestat natáčet aktualizace. I když některým z vás aktualizace chybí, nebyly příliš populární. Pak jsem měla čas na jiné série, třeba Historie Jorviku, o co jde. Jsou to Anne, Linda, Alex a Lisa. Ze starých run v Pandorii se dá celá tato historie vyčíst. Byla planeta, na které žily spolu dvě síly, dobro a zlo. Dobro symbolizují tyto koňské postavy, které chrání zlo, v tomto případě Garnoka, před uprchnutím. Nebo třeba uhádneš youtuberku a mnoho dalších. A pak po změně Peninsuly jsem získala dlouho očekávaný 22. level. Star Stable slavilo 7 let a to byl také čas, kdy můj klub oslavil 5 let od svého vzniku. Spolu s oslavou tohoto výročím jsem s vámi chtěla sdílet rady, jak si co nejdéle udržet klub. Ahojte všichni, vítám vás o natáčení dnešního videa, ve kterém bych vám chtěla ukázat několik tipů, jak si co nejdéle udržet klub k 5. výročí mého klubu. Je to už neuvěřitelných 5 let, co jsem se tento klub založila. Pro mě je to prostě neuvěřitelná doba, myslím si, že je i pro vás. A právě vám chci tímto videem pomoct, aby se váš klub v dalších letech dožil toho, že bude slavit třeba právě 5 let. Během roku přišlo mnoho dalších změn, jako například změna základů. Nové halloweenské vesnice a o trochu později všemi očekávaná změna povrchu Silverglade. Tady je ten chlap. Jo. Ne. On má toho koně, ne? Jo. Ne. No tak to já se z toho zblázním. To je krásný, ale.
No jo. Mě to spadlo pod náma. And all the people say... Viděla jsem první díl z Neděle s Verou. A je to všichni, víte vás na táčení dnešního videa. O jaké video se jedná, bude to nová série, která se bude jmenovat Neděle s Verou. A co se v tomhle z toho videu bude dít? Vlastně to, že celou dobu, co tady budu třeba trénovat, nebo si dělat nějaký dailyky, to se bude různit, tak vám budu něco prostě povídat, co mě zrovna napadne, nebo o čem bych chtěla mluvit. Pak další video s radami ohledně prodeje účtu a jsme v současnosti. Ahojte všichni, vítejte vás u dnešního videa, ve kterém bych vám chtěla ukázat několik důvodů, proč byste nikdy neměli kupovat od cizího člověka účet a ani svůj účet prodávat. Tento rok by se ale neobešel bez vás, diváků, kteří mě celou dobu neskutečně podporují. Můžu vám říct, že bez vaší podpory by tyto všechny videa nevznikly. Moc se těším na rok 2019 a myslím, že vy se můžete těšit taky. Přeji vám krásné zakončení roku a začátek toho nového. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa.